Strana 31, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Jdeme číst dál. V panelovém domě je celkem 110 domácností. Každá domácnost každý den vyprodukuje 40-litrový pytel domovního odpadu, který vynáší do kontejneru o objemu 1100 litrů. To je velký dům, teda 110 domácností. Tak úloha A. Kolik litrů domovního odpadu vyprodukují obyvatelé panelového domu za jeden den? Tak tady si dáme linky a jdeme na úlohu A. Takže za jeden den. Takže já vím, že je tam 110 domácností. A teďka vím, že ta jedna domácnost vyprodukuje 40 litrů. Takže 110 x 40, to je jako 11 x 4, to je 44 a dvě nuly k tomu. Takže Tech 110 domácností za jeden den vyprodukuje 4400 litrů nějakého odpadu. No, pane, to je hromada teda. Tak, jdeme na Bčko. Ačko máme hotové. Kolik litrů domovního odpadu vyprodukují obyvatelé panelového domu za jeden týden? Tak, Bčko. Tak, když vím, že za jeden den 4400 litrů, tak za jeden týden, vím, že jeden týden má samozřejmě sedm dní, tak sedm dní, to nevím, ale vypočítám to jednoduše, když to teda ten jeden den sedmkrát vynásobím. Vynásobím sedmi, takže 4400 krát 7. Tak, ale tohle to teda takhle nedám. Takže já si takhle popojedu níž a napíšu si to pod sebe. Tak, 400 čtyři krát 7. Tak, teďka by to chtělo pravítko. Kde pak ho máme? Tady. Tak. A jdeme potrhávat a počítat. 7x00, 7x00, 7x4, a 2 si držím. 7 x 428. a teď k tomu přidávám ty dvě, to je 30. Takže za jeden týden vyprodukuje ten dům velikánský 30 800 litrů. Jo, je to tak. Takže tohle byl, já si to tady dám do toho zápisu, třeba se mi to ještě bude hodit. 30 800 litrů za jeden týden. Tak, to bylo B, C. Kolik kontejnerů musí být připraveno na domovní odpad, když víme, že se kontejnery vyvážejí každý den? Tak každý den. Takže když ten dům vyprodukuje za jeden den, tady, to je tahle ta informace, informace, 4400 litrů, a teďka počkat, kontejnery, tady kontejnerů o objemu 1100 litrů, takže my musíme ten všechen odpad dostat do těch kontejnerů po Tomhle, tom objemu. Tak, 0 pryč. 44 děleno 11. Hele, tak toto to je vlastně obráceně než tohle. Toto je 4. 4 x 11 rovná se 44. Takže, aby tam nezůstal žádný nepořádek a všechno bylo uklizené, tak musí být přistavený čtyři kontejnery. Jo, bezvadný. Tak a teďka zase chviličku budete počítat vy. Zkuste si to Bčko. Za chvíli se na to podíváme. Tak povedlo se, tohle je trošku náročnější, co? Bude stačit 8 kontejnerů, když víme, že se vyvá, že se vyvážejí dvakrát týdně. Tak, 8 kontejnerů. Dvakrát týdně. Takže když tam dáme 8 kontejnerů, tak do každého kontejneru se vejde 1100. Takže to je 8 x 8800. A teďka ale oni je budou vyvážet dvakrát. Tak počkat, 8800 x 2. No to si taky radši napíšu pod sebe. Tamhle to bylo násobení, tam byly jedničky, takže to mi šlo. Takže to si dám pod sebe, tak, 2 0.0, 0, 2 0.0, 2 x 8 16 a 1, dvakrát 8 16 a 1 17. Takže. Když tam, budou, když tam bude stát 8 kontejnerů a dvakrát za týden je vyvezou, tak v těch kontejnerech můžou odvést 17 600 600 litrů odpadu. Jenže my jsme tady vypočítali, že za týden, čili za sedm dní, ten dům vyprodukuje tohleto množství odpadu. A já když to teda takhle porovnám, 17 600 s tím, co vyprodukuje ten dům, tak to je teda, to je málo. To je málo. Takže ne, 8 kontejnerů pokud jsou vyváženy pouze dvakrát týdně, tak to stačit nebude. Tak, a tady je podobný výsledek. Výborně, takže to jsme, to jsme vypočítali. Tohle bylo náročnější. Kdo jste to teda vypočítal a porovnal e, sám, tak teda klobouk dolů.